tady. Já vás vítám u mého 4. videa z Minecraftu a jsem tu s mýma 2 hostama, Roland a Filip. Čau, Roland. Čau, Filip, čau. No a tomuhle videu bych chtěl věnovat Bed Wars nebo Build Battle. A ještě jsem vám chtěl jednou říct, že nebudu točit jenom z Minecraftu, ale budu mít i World of Tanks, takže můžete zítra natočím další video, ale tentokrát World of Tanks, možná. A spadne sem. Korně. Na to mám kameru, dobré. Jo, a jinak už jste skončili, Filip? Ne, to se hlasuje. Tak to je hezký klíč, to dávám good. Tak jako A až budete, tak pojďte na lobby. to je nejhezčí klíč, co jsem kdy viděl. Jo, je to ten tvůj. Ne, ale vážně. Až budete, tak pojďte do toho kolesela. Jak mě nikdo nevidí, tak dá. Když bych mohl. Filip. Když bych mohl, kolikrát ti říkám, že ještě zkoumám end. A Filip, pojď do toho kolesela, tam, kde je to YouTube nakreslený, ta značka. To není Kolosseum. A jsem na lobby 4 jinak. Já vám řeknu. Takže Tak to je. nejhezčí. Hej, pojďte na Bed Wars 13, až budete. Než bych Mohl, kámo. Už to je moje, to jsou nejhezčí klíče. Ukáž? Super. A dám prst, ten první, to říkal. Ahoj, já jsem Honza a vítám vás na YouTube ringu, jej. Kdyby tam byl, to nevadí. Já nikdy nebudu slavnej, stejně. A piče. Tak to hajde. Vidíte, on to vyhraje, kámo. Ten Brycan to postaví. A ještě je nevýhoda toho, že... Ale toto není normální, toto není normální. Kámo, sorry, ale jako fakt, to bude super. A ještě jo. Byly vždycky strašně hrozně stará. The Apple. Chápu, že The je Apple. prostě tak prostřená. Jo, to A nedobrá. jinak budu točit... Ale prostřeno se hezký hodnotí, a ne super pup, super pup, super pup, super pup. A jinak budu i Já jsem natáčet. dal třeba... Budu natáčet i takové jakože vlogy. To je dobré. Třeba s Kubou Španělem, za něm přijdu v sobotu, možná další, ještě nebudu mít žádacha. Přijdu a budu s ním natáčet vlogy a možná i GTAčko s ním natočím. A to ještě nevím, to se ještě rozhoduju. A teď vám ukážu mé autíčka. O půl hodiny později. Už tady jste? Jak mám svoji myš, to jsou, že jo? Jo, tak A jaké lobby? 4 a pojď do toho koloseu. Jo? Je daleko. No, konečně enter ten portál. Ten je hned pod spavnem. Za spavnem, to je hned, myslím. Tam běží. Jo, čau. Teď známe hosta v diskuse. A teď přijde náš nejznámější host, Honza Burda. Jej, vítám Pane, vás. vypadněte, vy tady nepatříte. Vypadni. Já jsem si tě vypl. Jo, taky. Pane, vy nejste youtuber. Já jsem youtuber, ty natáčím, tak co? No to já jsem se tě schoval. Kluci, já nemůžu. Já tě vidím. Na tipačku, jo? Ne, ty jsi šel na lobby, ne. Ne. Kde? No tak on se Já jsem bugl. klikl jenom na tu postel, ne na. Jo, to ti portne. A jinak, pro ty, kdo neví, tak tady je, můžeme vlézt tady ve verce do prdele. Mně se to seká, to se ne. Můžeme se tam třeba posadit. Já se na to. Honzo, ukaž to. Já to zabím Silverfishe. Máme, již mi umřela. Ne, žije. Nežije. Ne. Hej, proč je v endu Silverfishka?
kluci chápete, Protože no? v Endu je silverfishka. To přímo utákáš, jo? Prostě Teď vám ukážu moji mrtvou myš. tady jdu zničit běží, jak Víte? jsem podávný. Honzo, kde jsi? Nejznámější host. Já jsem si portona... To se nedá. Honzo, kde jsi? Čau, Ne. Draku, čau. Čau, jak se máš, jak se máš? Tady jste pasala. Ale nikoho to nezajímá, jo, když tak. Já jsem tady nejdůležitější a Hej, točím. a víte, co přidali ještě do 1.9, kluci? Filip, pojď Bedwars. Jste si novinku v 1.9. Pojď Bedwars a pojď 14. Bedwars 14. Jestli jsem přečela všechno roli, 14. Pojď rychle 14. Jsou dokola postavené úplně do kruhu. Ucoret, on to dělej. Co? Pojď 14. 14. Co? Doret. Lemošan 5, Fire 2, Knollback. A ty si na 14 nejsi. Jo, a kde? Pojď Doret. No, že tě tady nevidím. No, jsem tam. Ty to nejsi, tak co říkáš? Parem nejsi na 14. No tak já jsem na 12. No vidíš. No tak já jsem ti to... 14? No, už je pozdě. To je jedna tresa. No. Hej, ten Počkej! smrtelnej. No tak je nesmrtelný, 8. Jo, Strašně Ne, moc. 8 ne. tak kolik? Uh, 2. ne, Já už jsem tam. no tak se odpoj. Ne, to není nikdo Pokémon, nechci Pokémon. Tak nemusí být Pokémon, abych chtěl Ty tu je čeknout. Pokémon, dělej. A na jakém? Nevím, jsem tu sám. Ahoj. Jo, jsi tu. Ahoj. Já vás tady tam. Udá si ho. Dělám a ty Jo, budeme Pikachu. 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 Tahle, a jinak vypadá takhle. Ukáž se do kamery. Neukážu. Ukáž. Ukáž se do kamery. Tak ty, Roland, aspoň, ne? Já těžko, když zabiju. Jo, a takhle vypadá jeho Skype. Dragona. Takhle vypadá jeho Skype, jo. Tak si ho přidejte. Ne, ne, mě se nepřidávejte. A jmenuje se Filip Zkus. Ne. Nejmenuji se Filipu. Vůbec nemám Minecraft na PS Vitu, vůbec. Jo, proč to tam máš napsané, tak co? Nemám vůbec. A jinak budeme natáčet i, já nevím, třeba i Counter-Strike. Budu natáčet i možná Counter-Strike, anebo i Company Minecraft. To ještě nevím. Já jsem si ti schoval, jo, Honza? A bude to asi 20 minutové toho video. Jo, Zabít, kluci. bude to 20 minutové video, Nenajdeš. takže, takže, Ale tady vítá, ne? Honzo, voda, umrzneš, dělej. Tam nejsem, umrzneš. Umrzneš, kámo. Ať ani nevidím, kde jsi, umrzneš, Honza. tak jdi naproti aspoň. A teď si zletěl do rany. Honzo, umrzneš, dělej, já tady skáču. Já tě nevidím. Honzo, no, přihořívá. Já už jsem viděl tvůj nick, takže to máš... Hoří. A teď se tu dostaneš ještě. Jinbin. Já se s Vandou? A pak zpátky. Ahoj. Dostat se tam ještě. Kurva. A A na to kašlo. Já dělám sebevraždu. To se pozkoumat ten nový svět. Jo, tak my už budeme hrát bez tebe. Mně se to laguje, já Tak s náma vím nemůžeš čo. natáčet, ne? Když tady jako jenom tam mluví. A teď to střihnu a ozvu se vám, až budu ve hře. Tak dělej. A... Jo. A tady jsme ve hře už. Pikachu jsme volili. A jinak jsme tým Yellow. A je to Filip.
A Rowan tady není. Ten tu tady zkoumá něco. Jo, protože... Proč není v Endu hrát, když tam má být hrát? Já už Protože jsem není. má být, víš, ale. No, vole. Co? Jinak já vám poradím, tady na Pokémonci vždycky máte 16 bronzů a to vám vystačí přesně na střed. A jiné mapu neznáš třeba? Tak aspoň pro efekt, hashtag pro efekt. Jo, znám, ale už jsem to zapomněl. Ukaž se do kamery, jak vypadá. Zdrvení. Honzo, já už drhám, jo, když tak mám 4 goldy. Ty už si postavil cestu, jo? No, já už mám 4 goldy. Co se Já už stane, teď když nejsem. spadnu v Endu, kluci? Co? Co se stane, když spadnu v Endu? Aha. Tak tě to zabije, že by? Ne, já jsem si to vypl. A tímhle bych chtěl ukončit tohle video. Ahoj.